za mě Česká spořitelna ve spoustu ohledech je jako velmi inovativní z projektů, který vlastně u vás proběhly. A než se dostaneme k těm Macům, tak já bych se chtěl nejdřív bavit o jednom projektu, který si myslím, že je vlastně unikátní taky. A to je One Device. A to je to, že vy jste se vlastně rozhodli, jako to předcházelo těm Macům, vy jste se rozhodli nasadit první Apple zařízení v režimu, který je dost specifický. Takže jestli můžete popsat ten use case, víc o něm, co vlastně, jako proč zatím stálo a pak se pojďme bavit. Jasně. My jsme myslím, že to byl rok 2022, banka se rozhodla, že změní vlastně to, jak budeme obsluhovat naše klienty, tedy vás možná, já doufám. A protože do té doby to vlastně vypadalo tak, že když jste přišel, jako zákazník přišel na pobočku, tak vlastně tam byl ten standardní setup, byl tam ten Windows počítač prostě s nějakým browserem povětšinou, ten zaměstnanec vlastně tak podle toho, co jste chtěl jako ten klient, jako službu, tak otvíral různé aplikace a řešil v nich prostě všechnu, celou tu agendu, která s tou bankou souvisí. A vypadalo to takovým tím jako tradičním způsobem. Došlo vlastně k tomu, že banka se rozhodla, že budeme dělat, že úplně změníme kompletně tu obsluhu toho klienta a do toho zapadalo vlastně, že chceme používat jakoby unifikovaný a unikátní zařízení prostě na obsluhu našich klientů. Padla volba teda, že to bude iPad Pro, já jsem u toho rozhodnutí v té době nebyl, já jsem nastoupil vlastně v době, kdy jsme to začínali rolovat. A ta filozofie byla, že vlastně chceme, aby ten náš zaměstnanec, ten bankéř, jak mu říkáme, aby měl co nejjednodušší tu obsluhu klienta, aby to obsluhoval v jedné aplikaci, aby to pro něj bylo naprosto jako jednoduchý, aby prostě nepřepínal ty okna, nehledal, kde má zrovna co otevřený.